Dobrý den. Nikdo nebude vyšet třeba na hlavě. Dneska uvidíte a uslyšíte spoustu různých hudebních nástrojů, tak se na to hezky pohodlně posaďte. Když se vám bude něco líbit, můžete i zatleskat, až skončí písnička. A koncert začíná. Děti, on mě má přijít pomoct ještě můj kolega. Jenomže on pořád vybírá nějaký vhodný hudební nástroj, chce se vydat někam do světa a pořád nemůže nic vybrat. Tak víte co, já začnu sama. Zahraji vám turecký pochod od Wolfganga Amadea Mozarta. Zpívá, ten je starý proti vám.
klenne. A jenom ten klenem zahraju takové maličké pramínky, z kterých se ta řeka Vltava stéká. Zdaníte meč, zdaníte.